Tak dnešní rozhovor bude s Martinem Dvořákem. Já se moc těším. Martin je profesionální tanečník, vlastně od malička bych řekla. A až doteď stále profesně tančí, to mě moc zajímá. Taky tančil v zahraničí, vlastně tančí pořád a má mnoho zkušeností v oboru. Nejenom, že je tanečník, tak je choreograf, ředitel festivalu Pro Art už 20 let a má opravdu mnoho zkušeností a mě zajímá mnoho otázek. Tak možná na začátku vítej, Martine, jsem moc ráda, že jsi udělal čas, že jsi podpořil projekt Sportovat nestačí. Ano, děkuji za pozvání. Ještě jsem vlastně... Chtěl bych dodat, že jsem tančil i s Lenkou. Jo? Jo, to jsem neřekla. My se známe spolu skoro 40 let, což je skoro neuvěřitelné, ale já to takhle říkám. Máme toho za sebou vlastně společně hodně, kromě toho, že jsme životní přátelé a taky jsme studovali stejnou školu, taneční konzervatoř, potom jsme každý šli tím svým směrem, tak vlastně nás spojí také spoustu společných zážitků. A já bych se tě zeptala možná na začátku, Martine, jak na tvé působí, když ti řeknu sportovat nestačí, co to vlastně v tobě vyvolává, co ti napadne, když ti řeknu sportovat nestačí? No, tak jako já tam mám nějakou konotaci k tomu, že by tam mohl být nějaký duševní rozvoj, ale to nevím, jestli někoho tady zajímá. Určitě zajímá. A ano, tak když se bavíme o nějakých tady podpůrných suplementacích, tak asi to navozuje tady k tomu. Ale když bych to nevěděl, tak to asi nezmíním. A tak to dneska určitě probereme, protože projekt Sportovat nestačí podporuje 6 oblastí a to určitě se budeme bavit o každé z nich, vlastně jak to máš ty, kam třeba přes co jsi šel, kam jsi došel, ale jako první otázka na tebe je vlastně, jaký máš recept na to, že doufám, že nevadí, že řeknu, že je ti 46 let, takže když ve 46 letech můžeš ještě tančit, tak jak tančíš, protože ono není tančit jako tančit, já jsem tě viděla vlastně před 14 dny v tom modrým světu Běžkovi a padla jsem z toho upřímně na zadek. Musím říct, že to bylo jako velmi inspirující, nádherné vystoupení a hlavně jako co všechno tam dokážeš ještě předvést vlastně v tomto věku, protože ten věk hraje roli. A tak jak to teda udělat, aby člověk mohl ve 46 takhle profesně opravdu jako výkonnostně a kvalitně tančit? Tak já si myslím, že to je jako geneticky z velké části, že prostě to tělo tak narostlo, že ty dispozice tam prostě jsou. Když je někdo nemá, tak prostě to tělo si hobluje dříve, že ano. Je to pravda, ale právě proto je vlastně tento projekt a já se moc těším na náš rozhovor, protože právě ty jsi taková jako velká výjimka i vlastně jak jsi začal, přesně tak pokračuj, já ti do toho nebudu... Ale jako je to o nějakým tréninku, o nějakým přístupu k tělu, nějakým balancování toho přetížení v uvozovkách teda tanečního, protože a taky naslouchání vlastnímu tělu, což jsem se učil léta, to nás na škole neučili, že tam jsme museli jít jako přes hranice svých fyzických, psychických často možností. Takže o naslouchání a jako za mě individuálně je to jako yoga, která mě udržuje v nějaké kondici, protože bez toho bych už asi netancoval, nevím, jako kdybych trénoval jako současný nebo klasický tanec, tak si myslím, že to tělo by bylo už jako asi hodně opotřebovaný, ale tím, že yoga vlastně vychází z té neutrality toho, nebo z těla jako takového, z té naší přirozenosti a vede nás do té přirozenosti, tak je to oproti tomu mému tanečnímu tréninku nebo těm zkouškám, který musím absolvovat na ty představení, tak je to vlastně dobrý balans. No. Takže si myslím, že tohle to je taková fúze toho, proč to ještě dělám, ale je pravda, že člověk musí, když chce jako tančit, tak musí mít čas sám na sebe a to už někdy při mé profesi je
prostě náročný, protože manažuju spoustu jiných věcí, jako celý ty projekty, jako realizuju, festival vedu, že jo, nebo takže se starám o další lidi a další úkoly, kde co svítí, jak to kam převést a to prostě ten komfort té koncentrace sám na sebe už pak chybí, tak samozřejmě tohle to je ten handicap, ale tak jako zatím to nějak zvládám, ale je to náročnější a náročnější. Protože samotné představení jako je fajn, včera jsem měl hezký představení v Petrkově, měl jsem pocit, že jako to má smysl, co dělám, ale to kolem toho, to už jako je druhá věc. No. Mm-hmm. Jo, já jsem řekla, že ty kromě toho, že jsi tanečník profesionální, tak vlastně jsi samozřejmě choreograf vlastně celý ty roky a děláš obrovské množství projektů, ale na to by byl vlastně asi celý další rozhovor, vlastně to, čemu se věnuješ. Jsi umělec tělem i duší, fakt jako jsi velmi aktivní člověk a režisér a vlastně tvoříš celý projekty a mnoho toho. Takže mě právě zajímá ty otázky, jako jak se to právě stane, že člověk, který je takhle přetížený, se právě dokáže ještě takhle jako držet vlastně na té špici té výkonnosti. A jako já si jako také myslím, a je to prostě známé, že není to jenom o tom, jak se člověk o sebe stará, ale také hodně, jak právě geneticky to má, jak to tělo má postavené. Ale zároveň tam je ta druhá věc, kdyby se člověk o sebe vůbec nestaral, tak to vypadá úplně zase jinak. Takže právě jsem chtěla, aby ses dostal k té józe, protože vím, že cvičíš jogu. Cvičíš ji každý den? Necvičím ji každý den, ne. Víceméně je to jako příprava před zkouškou, takže kdykoliv zkouším, tak začínám jogou. A ano, tak bych to asi... A mě právě zajímá ta otázka, jestli přemýšlíš, nebo kdy začal přemýšlet, nebo jestli jsi vůbec přemýšlel o tom, protože já se záměrně, protože na škole právě nás to jako vůbec nikdy nenaučili, nevedli nás tomu a potom člověk dlouho vlastně jede v tom, co se naučil v tom návyku. Jako kdy jsi začal přemýšlet o tom, jak můžeš to tělo tím pohybem vlastně opečovávat, to znamená, jestli chodíš k fyzioterapeutovi, jak vlastně pracuješ jako s prevencí, jak vlastně jako fakt přemýšlíš o tom, abys ještě mohl dlouho tančit, kromě teda toho, že cvičíš jogu, jenom před vystoupením. No, tak začal jsem o tom asi přemýšlet v momentech, kdy to tělo bolelo. Ano. Nebo prostě upozorňovalo na něco. Jako chodím na masáže v poslední době častěji, protože mám pocit, že to tělo to prostě potřebuje a asi jako dneska chodí na masáže lidi z kanceláře, jo, tak proč by nemohl aktivní prostě umělec taneční. Samozřejmě, že to je všechno otázka financí, protože tyhle ty věci jako nejsou zadarmo a ten umělecký plat taky má nějakou výši, ale tak je to o rozhodnutí a jako v průběhu té kariéry, hele, já jsem měl zranění na škole a pak vlastně nic, jo, takže řekněme, že 28 let tančím od školy profesně a jako neměl jsem nic zásadního, kromě nějakých ústřelů v zádech a takže nevím, mám pocit, že to je o tom, že jsem to tělo nějak poznal a že jako na něho slyším. Minulý rok začala mě bolet pata, možná jsme se o tom i bavili, že vlastně jsem teda nevěděl, jakože co a jak, bolelo mi to dlouho. A říkám, no dobrý, tak jako skončím nakonec kvůli tomu, že mě bolí pata, což jsem si odmítal samozřejmě přiznat. Nakonec se ukázalo, že to je prostě nějaký obyčejný tam jako jenom jako zánět, takže nějaká rádiová vlna. Tady jsem absolvoval za několik hodně tisíc, prostě nějaký 3-4 seance, který to tak nějak jako vlastně spravili, ale stejně si říkám, no musíš se jako víc teďka jako snažit jako dbát o to a prostě odpočívat nebo masírovat taky víc sám ty věci po představení nebo i před, protože já mám pocit, že ze školy to prostě ve mně je pořád taková ta disciplína a to jako jít až na ty hranice a vlastně jako se zatnout a prostě to vydržet. To je jako ta míra té bolestivosti, nebo to, jak se to nazývá,
je prostě u nás jako ten práh té bolestivosti je někde jinde. A to si člověk jako sebou nese, no, celou tu dobu. Ale bez toho by to asi ani nešlo, ale myslím si, že je dobrý si připustit, že to tělo je náš nástroj a že ale to říkám i studentům, to říkám i lidem jako na škole, když třeba tam jdu, tak prostě říkám, dělej to takhle, jako není si to tělo už teď, protože teďka ho máš jakoby mladý a ještě to jde a pak no bude ale stárnout a tohle to ti všechno jako pomůže. Takže když ty lidi budou vedení od začátku, že vlastně jako není třeba tak tvrdě tlačit na to tělo, tak si myslím, že mi to jako, že to pomůže. A mě to sám, jako řekl třeba starší kolega, on byl asi o 10-11 let starší a jako tak poměrně takovou kariéru taky u Piny Bausch tančil a učil nás právě a řekl, hele, podívej se, nedělej to takhle, to jako ničíš si záda zbytečně, prodluž si to ještě. Jo, říkám, aha, no dobrý, tak jako tak zkusím. A myslím si, že to jako mělo svůj efekt, no. Záda jsou pro mě jako takový nejcitlivější, protože mám pocit, že u těch chlapů jako, ale i u ženských to vím jako kolegyně, ale že ty záda prostě začnou tuhnout relativně brzo v těch záklonech, který pak potřebuješ třeba, nebo spíš záklony ještě mám, ale jako zvedání nohou jakoby dozadu na arabesku, jak se říká, jsou jako nejcitlivější, no. Já jsem hrozně ráda, že to takhle vlastně popisuješ a uvědomuji si na tom vlastně právě tohle, proč vznikl projekt Sportovat nestačí, protože o tom se vlastně mluví málo. My pořád zmiňujeme tu konzervatoř, ale vlastně ta byla konzervatoř taneční, trvá 8 let a tam se vlastně člověk naučí ten návyk. Naučí se, jak přemýšlet, naučí se, jak se vlastně překonávat, jak chodit za hranice, jak chodit do výkonu, jak neslyšet bolest, jak vlastně jako se neustále pozorovat, neustále se kontrolovat, a vlastně nezajímat se o to, co člověk až tak moc chce, protože musí opakovat něco, co ho někdo naučí, kam ho vlastně vede, jak nejlíp to zopakovat. Jako fakt spoustu návyků, který si potom vlastně nese. Když naskočí potom do toho profesního života, tak vlastně jedeš v tom kolečku. A třeba já jsem byla jako velmi talentovaná, co se týče těla, protože jsem měla hypermobilitu, všechny ty věci, které jsou vlastně jako tělesně záporný, tak je hypermobilita, na tom si člověk postaví vlastně tu kariéru. Vlastně ten balet stojí na tom, že má člověk rozsahy, tak to mě vlastně jako zahubilo, tělesně musím říct. A potom taky může mít člověk nadání, ale není to pro něho tak fyzicky jako náročný. A ty jsi měl vlastně to štěstí, ty jsi to dítě štěstěny, že se ti to tělo vlastně, že ti drží, taky klepu na všechno, že jsi měl vlastně ten úraz na té škole, který já si pamatuju taky, a pak se ti vyhly nějaké takové větší komplikace, takže ty si na to přicházíš tou cestou toho pozorování, toho vnímání těla, toho naslouchání, ale třeba já jsem se setkala s tou otázkou toho, co vlastně pro sebe můžu dělat mnohem dřív, protože jsem tam měla tu bolest, vlastně ty jako velké komplikace. Takže ty jsi vlastně pro mě trošku taková jako výjimka, musím říct, proto jsem tě i zvala vlastně k tomu rozhovoru a těšila jsem se moc na to, protože ty i přesto, že mnoho věcí neděláš, kterými vlastně v projektu jako doporučujeme nebo o kterých jako mluvíme, tak vlastně pořád aktivně tančíš, protože ti to bylo daný, to tělo, máš na to nějak fyziologicky postavený, takže si z toho mohl takhle vychutnat a já doufám, že taky s naším projektem ti ukážeme i další vlastně ty cestičky, jak teďka o sebe třeba víc pečovat, protože si myslím, že to je důležité. Ještě mám jeden dotaz. Já si myslím, co si myslíš ty? Já si myslím, že taky jsi mohl tak dlouho tančit, protože jsi přestal dělat klasický balet a začal jsi vlastně dělat svůj styl, který bych řekla, že je postavený hodně na přirozeném pohybu, že vlastně máš paralelní nohy, to znamená nevytáčíš nohy, máš vlastně nějakým způsobem jako toleruješ fyziologický pohyb a tím pádem se tak nedevastuješ. Ano, určitě. Nebo to vlastně o tom takhle nepřemýšlel? Ne, myslím, že jsem o tom takhle nepřemýšlel jako ve smyslu dělej to jinak, prodloužíš si, jako budeš tančit díl. Mě ten balet nikdy až tak jako vnitřně k srdci nepřirostl, protože jsem věděl, že ty výrazové možnosti jsou omezený, takže i když jsem ho dělat mohl, tak jsem jakoby odbočoval od něho dál a dál. Jako
samozřejmě ten trénink klasický má určitý, jako taky si ještě zašoupu tándy, jak říkám. Děláš, jsem si tě chtěla zeptat, ještě občas děláš? Jo, když potřebuji se připravit na nějaký klasičtější představení, tak prostě vždycky to jako zadaptuju na to, co tam budu dělat na tom jevišti, to je jako jasný. A ještě mám takových pár kusů, kde prostě bych měl vypadat trošku jako klasicky, tak se snažím to udržet si, ale počkej, abych neodbočoval příliš. Ty se ptala... Ale jsem se na to, jestli jsi jako vlastně přemýšlel o tom, abys mohl díl tančit, že si dáš jako přirozený styl. Ne, jako vyplynulo to z toho, že jsem chtěl dělat... Ne, pro mě to je cesta. Jako, a víceméně asi vnímám i to, že jak to moje tělo stárne, tak si vymýšlím i témata nebo i představení, který jako to tělo je schopný nějakým způsobem reflektovat nebo vyjádřit se. To znamená, že se to od toho odvíjí, že jako vnímám, že tančím jako jinak, než mě bylo 20, 25, 30, 35, 40. Jo. To všechno se tam, teď vnímám, ještě dělám představení, který je 5 let starý a už jako si říkám, už to je tak jako na hraně, už mi to jako, možná to divák nepozná, ale mě to jako, už se v tom cítím tak jako divně, že už jsem jako někde jinde. Mm-hmm. Takže o tom to je, že se ta cesta, prostě když na ní dál, tak tě zajímá něco jiného a to tělo se snaží vyjadřovat způsobem, jaký je mu jako v tu dobu vlastně přirozený. Mm-hmm. Jo? Takže pro mě už není přirozený to, co bylo před 10 lety. Já se na to tam, protože tohle je totiž důležitý. Jo? Já totiž, když jsem vlastně dělala nejdřív choreografie, nebo jsem vůbec jako pak, já jsem netančila v divadle, ale vlastně tančila jsem do 36, taky jako dlouho vlastně jako svůj, taky styl, vlastně svůj moderní tanec. A to právě nebylo, já jsem nepoužívala jako paralelní pozice, ale pořád jsem jela v tom vytočeném stylu. A vlastně vůbec mě nenapadalo přemýšlet o tom, když vytvářím nějakou choreografii, aby tam ty pozice, když to budu říkat laicky pro ostatní, jako, abych se nedevastovala. To mě právě jako vůbec nenapadalo. Já jsem to v té hlavě vůbec neměla, protože my, když jsme opakovali choreografie po někom, právě se učili předtím, tak vlastně nikoho nezajímalo, že mě u toho prostě praská v kolenu, bolí mě v kyčli, že jsem si poranila prostě palec na noze, tak mě bylo řečeno, tak super, tak se chvilku to vydrž a potom nástup znova, že vlastně jako ta hlava musí opravdu úplně převrátit ten směr. A ty to teda děláš vlastně přirozeně, že přirozeně vytváříš přirozenější styl, ve kterým budeš moct tančit podle mě, pokud se začneš o sebe třeba ještě vyspečovat ještě dlouho. Já si myslím, že ty ten styl máš právě nastavený tak, že to je přirozený způsob pohybu, který tě podporuje. Jo? Ale spoustu sportů, spoustu tanců, různých pohybů je hodně zatížených na jednu stranu, je nevyvážených, jako opravdu vznikají obrovské disbalance v těle, taky člověk vlastně nedodržuje tu fyziologii toho těla, kdežto ty právě to děláš velmi chytře, i když to nemáš naplánovaný. Že to ani nevím. No, to je právě na tom to zajímavý, jo? Takže tohle byl ten můj jeden dotaz. Potom jsem právě tady měla poznamený ty úrazy, což tě vlastně opravdu jako minulo, protože to je zázračný, říkám si, dítě štěstěný, protože z toho tančil hrozně moc, jako opravdu to tělo tě velmi vlastně podpořilo, ale každý má nějaký svoje téma, tak možná můžeme, kouknu, jestli tady mám ještě něco, jo, ještě tady mám tu fyzioterapii, to mě zajímá, chodíš fyzioterapeutovi? Pravidelně? Ne, nic takový. Prostě cvičíš si jogu, když potřebuješ, tak prostě si tančíš, jak ti tělo narostlo. Takže... Víceméně ano. Teď jsem byl na té fyzio s tou patou, ale paní mi víceméně řekla věci, které vím, protože jako o tom těle jako vím jako dost, jo. Takže ano, určitě. Prostě a navíc ten fyzioterapeut nemá většinou znalost toho tanečního těla, kterém musím jako říct. Takže ano, určitě. Prostě ta specializace na ten tanec, nebo na balet jako taková je u těch fyzioterapeutů vlastně malá. Takže mě to přijde jaký úsměvný, no, často, ale zaplatí za to prostě tisíce, jo. A to jako je blbý, no, to jako není dobře nastavený. Aha. Jako tanečník divadle samozřejmě toho fyzioterapeuta většinou má, takže může ho vyhledat častěji, ale na té nezávislé scéně to jako
to nemáš, takže když ho potřebuješ, tak si ho pak najdeš nebo si ho zaplatíš. Když ho nepotřebuješ, tak k němu prostě nechodíš, no. Takže já ho nepotřebuji, tak k němu nechodím. Ale ještě jsem chtěla zmínit takový téma, nebo doplnit to, co jsme mluvili předtím, že já i jako poslouchám ty svoje tanečníky, jako když já pro ně něco dělám, tak víceméně, když mi někdo řekne, tady mi to nevyhovuje, tohle to mě bolí, tak prostě od toho jdu pryč. Jakože já jako je poslouchám ty jejich těla, snažím se to dělat na ty jejich těla, což jako není běžný, že jo, protože ten choreograf prostě, no bude to, já to tak chci, tak to tak bude. Ale to jako není můj přístup, ale asi ani životní, jako že mám pocit, že jsem jako empatický. Mm-hmm. Takže ta taneční empatie je taky jako důležitá nějak jako s mírou, no. Jo, ale to je jako velmi důležité, protože tohle se nestává a tohle bych podtrhla, to je asi taky ten důvod vlastně, i taky, že jsi empatický k sobě, že vlastně jako každý totiž jde nějakou jinou cestou, proto já tady o tom mluvím, někdo jde přes tu bolest, někdo jde přes toho, že ho to zastaví, že jdeš přes nějaký problém a ty jsi vlastně v tom pohybu šel a vlastně teda asi přes tu empatii, taky přes to naslouchání, vlastně proto tě taky potom vlastně ty úrazy tak nečekaly, to, že jsi fakt jako začal vlastně brzo přemýšlet, i když vlastně ne s tou vidinou prevence, co bych pro sebe mohl udělat vlastně, abych mohl díl tančit, ale zase z nějaké jiné strany prostě posloucháš to tělo, to bezesporu, protože jinak bys nebyl tam, kde seš. A fyzioterapeutů je spoustu různých a tak, jak tanečník může být dobrý a špatný, fyzioterapeut, umělec, všechno. Každý je nějaký, někdo se specializuje na to, někdo na to a ten taneční svět je opravdu specifický obor a ty jsi v tom mistr, tak proto jsem ráda, že můžeme takhle to spolu probrat. No a já bych pokročila do další vlastně bubliny do naší oblasti a to je mysl. Protože to mě hodně zajímá. Myslím, že to je hodně téma, které tě vlastně provází a baví, právě práce s myslí, s nastavením mysli. A kdy jsi začal si uvědomovat, že to hraje velkou roli k tanci? Já to nevím, kdy to takhle bylo. Já si myslím, že zásadní jako v tom nastavení té hlavy byl ten covid, no. Jako, možná to bylo i dřív, ale jako ten osobní rozvoj a ta proměna toho vědomí a toho vnímání, to přišlo tady s tím, jako tam nastala změna asi. Ale pro mě to je jako neskutečně zajímavý, jako ty jsi pro mě neskutečně zajímavá osoba, protože ty jsi hrozně úspěšný vlastně v tom, co děláš a vlastně stejně vlastně ty témata, tady tyto pro mě jako teďka úplně zásadní, vlastně se ti otvírají až jako, nechci říct až teď, potkává často, ale třeba od školy vlastně nás na to nikdo nepřipravoval, na to, že být prostě výborný tanečník rovná se pracovat se svou myslí, pracovat s trémou, pracovat prostě s psychikou, se sebevědomím, jako jak na to vlastně reagovat, jak se podpořit, protože když si člověk jako je výborný tanečník a potom to prostě se prostě podělá na jevišti prostě stresem, tak mu to dost kazí tu kariéru, takže vlastně určitě jsi na to jako narážel, ale jako byl někdo, kdo tě v tom vlastně podpořil, nebo... To je zajímavá otázka. No já si myslím, že já jsem nějak jako vždycky věřil tomu, co dělám, jakože sám sebe ve své možnosti, nicméně jako moje výchova v rodině byla spíš taková jako nemyslet si moc. Mm-hmm. Jako asi ty cíle si nedávat příliš velký. A tam si myslím, že mě to hodně jako věcí stížilo. Že já to jako, když to řeknu takhle, tak já nejsem systémový člověk. To znamená, já nepatřím do žádného ani umělecko-kulturního systému, který by mě nějakým způsobem jako tlačil a jako dával mi to na podnose. Jo. Já dneska v podstatě, sice jsem v Čechách, ale v divadle tady mě přizvou jako minimálně. Takže víceméně jsem se nikdy tady neimplementoval, možná i díky tomu, že jsem byl příliš dlouho v cizině. Nevím, nechci se tady do těch spekulací pouštět. Takže ten úspěch je velmi relativní. Jako samozřejmě jsem úspěšný v tom, že to, co si zamanu, tak víceméně to nějak jako dotáhnu do konce.
všechny ty projekty, které prostě chci dělat, tak si je nějak zrealizuju i s těma penězma, který na to dostanu. Takže pořád je to o nějakých jako kompromisech a jako vlastně takové jako bolesti, jako jít přes ty klacky pod nohama, což si myslím, že to ke mně nějak patří. Rád bych, kdyby to bylo jako jednodušší, ale jako nějak jsem to příliš jako nezažil. Takže tohle narážím na tu mysl, jestli by to možná bylo jinak, kdybych to v té hlavě měl nastavený jako já jsem tady ten a teda pojďte to dělat pro mě, protože prostě já jako jsem ten nejlepší, chápeš? Chápu, ale víš, co mně to přijde jako důležitý, protože já když se ještě třeba možná naposled vrátím vlastně k té konzervatoři, jo, která vlastně v dnešní době už taky je to jinak, tam víme, my jsme tam zavřeli, tak já myslím, že by tam některý ty lidi zavřeli za to, co nám tam vytvářeli. A vlastně moje psychické rozpoložení jako v tak vrcholovém jako sportu, protože balet je sport, můžeme se bavit o tom takhle, bylo opravdu na bodě jako 0. Prostě jako tam vlastně ta podpora byla tak strašně špatná a vlastně já se ptám, jestli tebe v zahraničí, jako ti choreografové, se kterými jsi pracoval, jako podporovali i psychicky, takže bys to fakt jako vnímal, že tě jako podporují nejenom v tom fyzickém výkonu, ale k tomu, aby ses jako cítil ty jako člověk, jako bytost, teda jako silně. Když pominu teda co doma, co škola, tak pak. Já jsem pracoval asi s 50 choreografama, což je hodně. Každý ten přístup měl jiný. Někdo v podstatě se zaměřoval jenom na ten výkon jako takovej, abych já odvedl pro něho dobrý výkon, což je pro všechny vlastně důležitý, protože ty seš tam jako nástroj. A když je tam ten osobnostní, ten lidský faktor, tak je to bonus. A možná, že jsem měl i štěstí, že jsem prostě tyhle ty lidi jakoby potkával. Asi bych zmínil toho choreografa, u kterého jsem byl dlouho, asi 8-9 let, Jochena Ulricha, tak ten měl lidský přístup. A jako na tom se snažím to svoje umění dělat na nějakým lidským přístupu. Nemůžu říct, že on byl i takový, jako byl manipulativní ve smyslu, že prostě dokázal mě jako zatlačit pod zem, jenom ve smyslu, aby jako já pak se nějak zvedl a vlastně byl možná i silnější. Jako nebylo to takový, že mě jako tahal, nebo že tě bude někdo opečovávat. Ani si nemyslím si, že to je správně. Jako ty musíš najít tu cestu. Já znám tanečníky, kteří byli opečováváni, jako když řeknu, třeba Sonja Zajdová byla opečovávaná prostě ze všech stran a nakonec skončila, protože prostě si to nedokázala sama. Takže ty musíš sám za sebe, jo. A to, že tě někdo někde potlačí nebo popošoupne, tak to je všechno jako součást té cesty, si myslím. Ano. My vlastně v projektu Sportovat nestačí a se chceme bavit o tom, že sportovat nestačí není jenom o sportu, ale taky o tanci, prostě o pohybu obecně, tento název, aby to člověka jako zaujalo a zamyslel se nad tím. Tak vlastně chceme právě mluvit o tom, že ale jsou určité věci, které patří k tomu pohybu a jsou tam důležité. Jedna z toho je právě nastavení mysli. To se týká hodně, že u olympioniků, o lidí, kteří vlastně dělají ten pohyb, ten sport závodně, protože tam jako to hraje obrovskou roli, ale myslím, že jako i u tanečníků to hraje obrovskou roli. Tak možná se zeptám teďka takto. Co děláš pro sebe? Co ti pomáhá ve stresu, v trémě, než jdeš teďka vystupovat? No, asi okopávat zahradu. To je super, ale to je perfektní meditace, protože meditace může být prostě jakákoliv. Takže nejseš ten člověk, který by se naučil během té cesty kultivovat mysl přes meditace, že třeba fakt jako pravidelně medituješ? No, medituješ? Ne, že by jako nesedím nikde se zavřenýma očima. No. Jako snažím se jako tu mysl sklidňovat jakoby v tom životě asi skrz tu přírodu, jako vnímání toho okolí, jako vyhledávání ticha, nebo i chůzí, prostě, jakoby, že jdeš a teď jakoby plyneš v tom časoprostoru, takže tento způsob je mi asi bližší. To se bude samozřejmě měnit, vyvíjet, jako teď to, ale jako pro mě
ten čas je jako důležitý, nebo jeho nedostatek času. Prostě toho musím dělat hodně a jako nezvládám to často časově, ale na druhou stranu někdy prostě to tady zaklapnu a jdu fakt jako ven a třeba kopu na té zahradě, protože mám pocit, že jinak bych se už z toho zbláznil. Takže tohle to je pro mě asi ten ventil a ten balans, no, pro tu mysl jako takovou. Protože forem může být mnoho, každý dělá něco jiného, někomu vyhovuje medituje každý den. A já třeba taky nesedím meditaci každý den, byť to třeba hodně lidí má pocit, že to určitě dělám, ale důležitý je najít si ten způsob, jo. Teďka třeba taky hrozně ráda ven a je to vlastně pro mě jako jít sama, si tady obejít, tady můj okruh je pro mě vlastně teďka obrovská meditace, takže ono se to přesně tak i různě mění, ale určitě tam jdeš, i když vlastně je zajímavý jako to slyšet, protože já bych jako čekala, že vlastně víš co, bez očekávání, jo, ale tím, že se známe tak dlouho, vím, co všechno děláš, jako kolik toho na sobě máš, takže bych jako řekla, že vlastně na ty témata, protože ty rozhovory točíme zcela nepřipraveně, možná taky pro lidi, jenom vlastně, že jsme si řekli, ahoj, bude to vypadat tak, že se ti budu ptát a ty budeš odpovídat, že ty vlastně neznáš ty otázky dopředu. Tak bych vlastně čekala, že se víc jako vědomně vlastně pídíš po těch věcech a ty tam tak hodně často jdeš tak jakože ti to tam tak jako přirozeně navede, tak nevědomně se tam vlastně k tomu tématu dostaneš, jestli mi rozumíš, co tím jako chci říct, jo? Že třeba to je zajímavý sledovat. Takže to byla mysl, děkuju. A teď jdeme k oblíbenému tématu, které se vždycky nasmějeme, když se vidíme. Já se tě zeptám, co výživa, Martine, protože tohle je pecka, takže pojďme. Takže co výživa profesionálního tanečníka? Jak jsi na tom byl a kam jsi došel? Nebo došel jsi někam? Protože já řeknu, než na to vrhnem, že na taneční konzervatoři my jsme mívali často buchtičky s krémem, prostě různý jako úplně normální jídla, co si pamatuju, knedlíky, prostě já nevím, co vůbec žádná vyvážená strava. A když holky se vážily, já třeba, protože jsem byla pak tlustá a byla jsem ve velkém problému, takže mě vážili několikrát týdně s tím, že když jsem byla tlustá, tak mi řekli, ať prostě nežeru a ať prostě jako zubnu, že prostě jako co s tím. A vlastně nikdo mi s tím jako nepomohl. A to si taky člověk nastaví, že vlastně jako vlastně nám vůbec nikdo neřekl, jak důležitá je výživa, jakou to hraje roli v tom, jak naše tělo potom bude moct podávat výkony. Já bych tohle možná otočil, ten list, ale jako... No nepojďme, mě to právě zajímá hrozně a fakt řekni, jak to máš, protože ty jsi trošku odstrašující případ, ale pojďme. No, jako já jim vlastně všechno, nebo takhle, když mám nějaký těžký představení, tak se snažím ten organismus jako nezatížit, třeba knedlíkama, tak. Takže jako maso potřebuju, jako nejsem žádnej vegetarián ani vegan, nic takového. Mám rád kafe, jako piju alkohol, piju víno, piju pivo, takže já prostě nemám žádný omezení, je to tak, jako jak to tělo cítí. Vím, že mám jako vím, že bych si někdy něco nevzal, protože prostě mám představení, jo. Takže to jako vycítím, že tohle to nebudu chtít, ale na druhou stranu, že bych třeba nejedl, že mám představení, to se taky nemůže stát, protože já jako potřebuju tu energii jako z něčeho. A jako tak mám teda teďka ty preparáty, že jo, ty tabletky na tu energii a to. To je další bublina, jo? Jsme pořád jako v bublině výživy a to znamená tvoje strava a na suplementaci. Ano, dobře, tak ještě zpátky k té stravě. No, takže takhle. Dneska jsem měl třeba na snídani jako kaši z vloček, takže to je hodnější. Dobře, já se budu ptát jinak. Takže přemýšlel jsi někdy o tom, že by ses mohl podpořit svou stravou, jako aby právě byl zdravější, vitálnější, měl víc energie, měl víc valů třeba, protože ty jsi nikdy asi nepotřeboval hubnout, takže to vlastně to hodně sportovců řeší, žen samozřejmě hodně, ale teda i mužů. Takže to ty máš škrklý, ale dobře, takže když vezmeme teda to, přemýšlel jsi někdy o tom, kolik bys měl sníst bílkovin, aby se ti dělali dobře svaly, co bys měl vlastně jako jíst za potraviny, aby tě to podpořilo, abys měl hodně vlákniny, co tvůj mikrobiom střevní a tak dál. Nepřemýšlel.
Nikdy, ale to je právě na tom to neskutečný. Takže vítej v projektu Sportovat nestačí. My máme velkou radost, protože až zjistíš vlastně, jak se jako můžeš podpořit. Jo? Tím jako není myšleno to, že přestaneš pít kávu, nikdy si nedáš víno, já nevím co, ale spíš, že člověk vlastně začne o tom přemýšlet jinak. Já musím říct, že dokud jsem vlastně se nepotkala s Radkem jako partnersky a nezačala jsem s ním žít, tak já jsem bohužel o tom taky nikdy nepřemýšlela. Občas si říkám, jak je to možné, jak se to jako stalo. A já si myslím, že to je návyk, že to je vzorem. Jo? Naši teda nějak svým způsobem řeší jako stravu, ale ne s tím, jako co bych měla jíst, abych se podpořila. To prostě, ale já jsem se v 18 ostěhovala, takže pak jsem se vlastně starala sama o sebe a jedla jsem příliš cukru, špatně, vůbec jsem neřešila vlastně bílkoviny, přesně vlákninu taky ne. A potom najednou člověk uvidí, že ten svět existuje a že vlastně mnoho lidí to ale řeší, ale mě to vlastně jako nenapadlo, tak já bych chtěla říct, že ty jsi vlastně můj člověk v tom, protože my jsme vlastně jeli v tom návyku, vždycky řešíme, jak nejlíp zvednout nohu, jak nejlíp skočit, jak nejlíp vyskočit, lepší být jako na jevišti, ale ne to, jak vlastně podpořit tělo. Ne, ano. Tak, to znamená, že my bychom chtěli hodně mluvit o tom projektu Sportovat nestačí, že je potřeba o tom přemýšlet. Za další, teda suplementace, to říká, že jsi už měl dneska 4 bobule, protože jsme se o tom bavili před nějakou dobu a jsem se ti zeptala, Martine, a co suplementace? A ty jsi mi na to řekl, koupil jsem si vitamin C a občas jim piju jonťáky a to je tečka. Tak to tak bylo, že? Před nějakou dobou. Ale jako já cítím, že prostě potřebuju něco. Jako energeticky v mých letech prostě to jde jako dolů, jako vydržím míň. Ne protože netrénuju, ale protože prostě testosteronu ubývá. A takže jako ty energetické věci, nebo vůbec jakoby doplňovat vitamíny, cítím na svém těle, že se cítím prostě líp, když si to vezmu. Ano. A vlastně těch možností je mnoho a vlastně potom člověk, když teda nějakým způsobem tě někdo inspiruje, že ti teda ukáže, že je možný použít jako třeba suplementaci jako pomoc, ne, že to není blbost, nebo že je dobrý zamyslet se, jestli teda mám dostatek bílkovin, abych tomu tělu mohla pomoct, nebo vlákniny a tak dál. Tak vlastně to tělo může jako opravdu velmi ožít. Já jsem vždycky říkám, že to je, když člověk zalije kytku a pohnojí. Ano. Jo, jak jsi na tom s vodou? Piješ vodu? Piju vodu. Piješ. No, tak to už by bylo úplně divný, kdyby jsi ještě nepil. To už bys byl úplný úkaz přírody. Jo, to zase si myslím, že piju. Takže tak jsem ráda, že tě můžeme takto inspirovat. A ještě se zeptám teda na poslední věc, a to je regenerace. A regenerace těla, regenerace svalů, regenerace tebe vlastně. Jak to vypadá? Tak ta regenerace trvá díl než dřív, to jako je fakt, ale stále se mi to nedaří ten harmonogram tomu uspůsobit, že mám třeba mezi představeníma jako den, 2 volno, to prostě jako nejde. Takže teďka mě čekají 3 vlastně těžký za sebou a z toho mám trošku jako strach, tak asi dostatek spánku si myslím, že je pro mě zásadní, že prostě 8 hodin potřebuju. A jako určitě třeba sauna je pro mě důležitá, nějaký plavání, říkám, ta masáž. Tohle to jsou jakoby věci, které jako mě pomáhají, no. Takže tohle to je ta fúze z toho, abych to a asi zase říkám, poslouchat to svý tělo, jako jít na to jeviště s vědomím, kolik mi je a jakože jako nedokazovat nikomu, nepotřebuji nikomu nic dokazovat, jo. Je to o nějakým bytí tady a teď, prostě se s mou zkušeností stavět ty věci nejenom na té fyzické výkonnosti. Jako, víš, tohle to je ten posun, který asi jsem absolvoval za ty leta, že to pro mě ten tanec už není jenom o fyzické výkonnosti, ale že tam je prostě jako další vrstva duševní, energetická. Jako vnímám tanec jako energii, kterou jako dávám tomu publiku. Proto tančím v těch prostorech menších, že jo, kde je to možný, že velký jeviště prostě ty stojí nejenom na nějakým efektu tělesným. Mě ten tělesný efekt už tak jako moc nezajímá, protože jako vím, že to je vlastně jenom prázdná forma a když ji naplníš nějak, tak to mě zajímá asi.
i jako diváka, i jako interpreta. To je krásné. A co to dává tobě jako tanečníkovi a jako tobě jako Martinovi? A vlastně ty hodně často vlastně mluvíš o ostatních a o tom vlastně, že vlastně chceš dát světu, chceš vlastně ukázat tady to, jo, poukázat na témata, ty vlastně děláš často věci velmi rebelsky, tak jak vlastně nikdo jiný je nedělá, protože vlastně stojíš si za tím, chceš ukázat na témata, o kterých se nemluví, jako z mýho pohledu já mám jako velký obdiv, musím říct, jako celý ty roky vlastně sledovat, co děláš, bez ohledu na to, že vlastně neděláš vůbec ten líbivý styl, takový ten podmanivej, ale vlastně ty diváky zveš právě na ten prožitek, na téma, který vlastně otvíráš. Často jsou to témata, do kterých se nikomu nechce. Takže, ale to je vlastně jako teda to, že teda to přinášíš světu a samozřejmě ty témata se tě týkají, ale teda dobře, co kdybych se tě zeptala, co to přináší tobě jako Martinovi, kde se ti vrací ta energie? No, tak to bude znít asi jako zase ezotericky, ale já jako vnímám, že jsem jako prostředníkem a že to tak má být, jako že to řeknu slovy oblíbené filozofky, jako žiju z vlastního pramene. Pro mě to o tom jako je, kdybych dělal něco, co dělat nemám, tak ta energie jako nebude. Takže jsem se ptal několikrát, jako jak dlouho a to jsou takové jako zbytečné otázky. Vlastně když seš v tom svém středu, tak prostě přichází z vrchu něco, co ti jako dá tu energii na toto vykonávat. A když s něčím jako bojuješ a vlastně tě to unavuje, to je vo všem, to je ve vztazích, že jo, prostě. Tak je to znamení, že tam jako něco není správně. A může to být ale jenom tvoje nastavení. Takže stačí změnit jakoby nastavení a pohled na tu věc. A já se dneska hodně čím dál tím víc a víc, jak ten svět vlastně je v takovým nějakým jako v uvozovkách rozkladu, tak se snažím na ty věci nahlížet ze strašně spoust jako úhlů. Jo, jako nenazírat to jenom z nějaké své vlastní perspektivy, jak jsem jako vychovaný a přesvědčený, ale jako vidět to i z jiného úhlu pohledu. A tam mi to začíná jako fungovat, že ten svět byl nějak jako stvořený proto, aby tady byla ta jinakost a že my se pořád snažíme nějak jako přesvědčovat sami sebe navzájem, že teda tohle je ta jediná pravda a ona prostě to takhle jako nefunguje. Tak teď jsem možná zase odbočil někam jinam, ale jako je to součást toho, že jako musíš být věrný tomu, čemu jako ty sama věříš, že je správný pro tebe, i kdyby to zajímalo třeba další 2-3 lidi, tak je to jako důležitý, než se snažit o nějaký, tady se pořád, víš, jako já to sleduju, jak se pořád počítají ty lidi, jako kolik tě kdo jako sleduje, jaký máš výsledky, jestli jsi úspěšná v tom, že tě sleduje tolik, a nebo i, já nevím, i reklama je na to nastavená, furt se počítá a jako analyzuje, ale to vůbec jako to je prostě to je jako systém, který já jako odmítám, víš, jako z podstaty, že já si myslím, že ten svět prostě funguje úplně na jiných jako principech, nebo jako život. Svět vytváříme, jako ten systém nás vytváří okolo, ale že ten život funguje jinak. A že ty věci jako k tobě přichází tak, jak mají, jo. A že to, co k tobě nepřišlo, tak přijít nemělo, nebo to přijde později. Takže s vědomím tady toho vlastně jsem mnohem klidnější, možná i tak jako nějak tišší a přijímám ty věci. To je samozřejmě jako o věku, ale znám lidi, kteří jsou starší a furt to tak jako tlačí a furt na úspěch a na ty ovace. A ne, to nejde jenom o umění, to jde prostě vůbec ta výkonnostní křivka v té naší společnosti je tak prostě tak jako tvrdě jako ražená, že mě to úplně jako si říkám, to je jako neuvěřitelný, kam nás to až vlastně chce jako zatlačit, jo. A manipulovat. My se vlastně pořád jako, a furt ta svoboda, všichni jsme svobodní, ale my vůbec svobodní nejsme, protože prostě jsme pořád, já teďka jsem tady řešil reklamu
tady na Facebooku, protože zase se to změnilo, zase ještě musíš být jako vlastně víc jako vzdělená na to, abys to všechno si spočítala, jestli to bude takhle nebo takhle a abys to spustila, tu reklamu. Vlastně všechno je to založený tady na těch systémových jako principech, který vlastně zatěžují tvůj život, nemáš čas na ty věci, toho času je tolik málo, že musíš filtrovat. Jako. Ano. Jo. Krásně řekl. A to je možná potom i to, že jako kde vzít čas na to, ještě se starat o to, jestli máš snídat to nebo to. Jo. Takže to je vlastně, to jsou ty priority potom. A to jsou ty priority a to si myslím, že to mělo zaznít. A je to, že třeba člověk nemusí být jako na všechno sám, jakože může delegovat nějaké věci. A vlastně já jsem moc ráda vlastně za to, co padlo, co bylo taky ochotný vlastně jako říct a o čem mluvit, protože každý jde prostě nějakou jinou cestou. Potkáváš jiný lidi, potkáš jinde inspiraci, ale jsou tam určitý volby. Prostě a ty teďka vlastně buď můžeš pořád tu pozornost dávat vlastně do toho, co ti vadí, že jo? Nebo jako ano. Vlastně vzít k sobě a říct si tak, a já teďka vlastně budu dělat to, co mě naplňuje, tak jak jsi to řekl, jo? Vlastně jako hledat, to je ta moudrost a vlastně jako začít pečovat o sebe. Ale vlastně ty hodně se věnuješ vlastně filozofickým otázkám, vlastně tady tomu duchovnímu světu, vlastně po celou tu dobu. Vlastně čteš spoustu literatury, fakt jako jsi vzdělanej a vlastně věnuješ se hodně tady tomu oboru, nebo tomu směru, ale vlastně když člověk jako nenarazí nějak tvrdě na to, že to tělo mu dá jako tu stopku, nebo když ti řekne kámoška, hele, pojď prostě o tom přemýšlet jako jinak, ať ještě můžeš tady žít do 100 let a tančit prostě do 100, tak člověka to třeba nenapadne a vlastně proto je ten projekt, jako ono to, že uděláš ty změny třeba malý, ale vlastně ti to dá, jako ten čas si musíš věnovat, musíš se rozhodnout, ale nás právě s Radkem hrozně baví právě jako dlouhověkost v tom jako ne, že dlouhověkost, ale dlouhozdravost, aby člověk opravdu mohl být zdravý a právě tančit ještě fakt jako ve 100, protože ty možnosti tam jsou, jako člověk se buď devastuje, anebo se taky může podpořit, jo, to je ta křižovatka, takže jako záleží to na nás. A záleží to na nás především, jako jestli budeme věnovat tu pozornost té rychlosti, tomu výkonu, tomu, co nás štve, anebo tomu, že si takhle sejdeme a řekneme si, hele, co tam máš novýho, nebo prostě koukni, co děláme a inspiruj se, ať se inspiruje kdo uzná za vhodný. Tak moc děkuji, Martě. Jo, taky děkuji za otázky a snad to bylo srozumitelné. Určitě jo. Pro ostatní. Děkuji za impulzy. Ty impulzy jsou v životě důležitý a dáváš mi už těch 40 let, takže... 8, možná, že? Ale už to prostě za chvíli... Ale ne, je vlastně člověk pořád tak jako řeší, a jak dlouho ještě bude moc a teď se ho furt tají a tak jak ten dlouho ten tanečník a že jo, v kolika teda končí a já jako to neplánuju nějak, nebo prostě to cítím, že to taky já zatím jako snažím se dělat ještě věci, které jako nejsou, že se za ně nemusím stydět a že to má nějaký význam a sama říkáš, no třeba dostat, tak dostat to být nemusí, ale jakož se to může prodloužit, že se ten čas fakt může prodloužit a že vlastně sdílím tu zkušenost toho těla na tom jevišti a že to má pořád výpovědní hodnotu, jo, jakože o tom to je. Tohle to změnit. A ne říct, jo, je mi 35, ne, už musím končit, to se tak končívá, že jo. Tak, ale jako tohle je to, já ještě je to záměrně ještě neutnu, jo, protože tohle jsou ty myšlenky, o které nám jde vlastně v projektu, jo. Představ si, že ty jsi dostal takový dárek od života, že máš tělo, který drží, jo. Třeba já jsem neměla tady tento fakt, já jsem se musela na tom učit, že jo, každý má svou cestu, má své téma a tak dále. Ale vlastně ty to takhle máš a co kdybys teď vzal ještě ty informace, čím se můžeš vlastně vyživit, čím se můžeš pohnojit, vlastně čím si můžeš aby jsi vlastně mohl jako radostně hýbat ještě dlouho. A co kdybys to vzal do svého života jako fakt, že tohle existuje, že to je vlastně taková. Protože my samozřejmě nevíme, jaký ta duše, když se budeme trošku ezotericky bavit, jako má úkol, jak to bude, že jo, za 30 let, za 20 let, za 10. Ale jako můžeme se o sebe starat. Když mě to vždycky jako přijde hrozně nefér u těch vrcholových sportovců, že oni prostě mají ty týmy, jako ti tenisté, jako co jíst, kdy jíst, co si vzít, jako
teď ti radí a jako já tohle vůbec nevím, jako no, ale to mě nikdy nepřišlo. To je úplně jako, chápeš, to je prostě, ale to není jenom moje chyba, to je jako nastavení toho té taneční profese. Taneční světa, jako. Přesně tak, však právě proto to není vůbec tvoje chyba. To právě, že je o tom, že se o tom nemluví, že jako nemluví se o tom vůbec. Jako. A vlastně tím pádem my jsme to tak nedělali a já jsem musela narazit prostě totálně tvrdým nárazem. A vlastně proto to teďka, jako takhle bychom se rozhodli. Já jsem se rozhodla, že to chci sdílet, protože vidím, jak je to extrémně zanedbaný. Já se bavím s hokejistama, kteří mě řeknou, my budeme dělat i rozhovor s nějakýma, kteří prostě nám řeknou, ne, vůbec suplementace, vůbec nevím, co je, výživu prostě jsme neřešili. S různýma jako lidma, který totálně narazili. A vlastně my jsme si řekli, pojďme o tom mluvit, protože prostě proč, toto je strašně důležitý téma, proč vlastně tomu tělu jenom berem, proč po něm jako jenom chcem ten výkon, vlastně jako ho tlačíme za hranice, ale proč nás nenapadne, že bychom mu měli jako něco vrátit, to je prostě balans. Jo? To je podle mě jako téma, o kterým je nutný se bavit a ty jako člověk, který má kolem sebe hodně tanečníků nebo lidí na festivalu, který tě sledujou, když řekneš, hele, tohle mi dává smysl, tak to je důležitý pro ně, protože to je ten impuls. To je to, že se na tím ten myslí. Můžu já ovlivnit, kromě toho, že teda jenom dělám rozsahy a skáču a točím to, jak budu tančit a hýbat a žít? Ano, můžu. Tak jo, Martine, moc ti děkujeme, těším se zase někdy, jsme rádi, že tě máme i ve skupině a děkuji moc za tvůj Taky čas. děkuji. Hezké dny všem. Ahoj. Zdravím, kam se dívám tam. Vypínám. Ahoj.